Vítám všechny obchodníky, ošetřovatele, pečovatele, zvěrolékaře, veterináře, všechny mechaniky, údržbáře, všechny bezpečáky, milovníky zvířat a fandy hry Planet Zoo u další epizody ze hry Planet Zoo z modu Sandbox. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, jsem rád, že sledujete. No a protože sledujete, tak já natáčím. Takže ještě jednou díky za vaši podporu. No a my se díváme na noční záběry z naší zoologické zahrady. Já jsem si tady malinko pohrál s těma světlama, umístil jsem jich tady pár jsem jich tady dal a ono to dá té zoologické zahradě úplně zase jiný vzhled. Takže to jenom tak pro, řekněme, pro zpestření jsem udělal tady ty noční záběry. Vypadají parádně a jedna věc teda, co ta noc samozřejmě, ta nám pomůže obrovsky s tou teplotou, jo? Najednou je tady 24 stupňů a všichni jsou spokojeni. Jo, dívá se, jak jim najednou vylezla spokojenost, energie. Takže to jen tak pro informaci. Pojďme si to vrátit zpátky do toho letního módu, do toho denního, pardon, ať to líp vidíte. No a co budeme dělat v této epizodě? Tak samozřejmě budeme pokračovat na těch našich resticích, no a v této epizodě bychom si chtěli postavit přístřešek pro tady tyto žirafy. Ty brďo, jak spí, to takhle oni opravdu spí, ty žirafy. Asi jo, člověče, takže pro ně bychom chtěli udělat přístřešek, mám to namyšlený, že to uděláme do tady této části. A teď mě řekni, můžeš ty chodit tam? Jo, dobrý, můžou tady procházet. Takže do této části bychom si udělali přístřešek pro ty žirafy. No a my ho potom použijeme i tady do této části, kde bychom si z něho udělali potom přístřešek pro slony. Buď tady, nebo tady do této části, ale potom bychom ho na dvakrát využili. Takže to je to, co nás čeká v té dnešní epizodě. Jinak tady na té verandě nebo na té promenádě, jak to mám nazvat, je opravdu frmol. Tady to prostě žije, dívej se, kolik je tady vzadu těch návštěvníků, tyjo. Úplně se tady mačkají jak kaša v hrncu. Já vím, někdo jste mě to psal do těch komentů, ano. Pak musíme ještě zapracovat na přístřešku pro ty hrochy. Ti totiž taky nemají přístřešek a mají nějaký problém se prostorem, čověče. Pojďme se na to podívat. A už jich tam je určitě moc těch hrochů. Tak hroši, jasan, už jich je tady moc. A takže budeme muset nějakého teďka momentálně odvalit, takže poslat do obchodního střediska, jasný. Tím se jim trošku uleví, budete mít víc prostoru. No a my jsme teda se tady dívali na ty návštěvníky a dívej se, jakože moc pěkná promenáda. Tady koukám, nám antilopa brzdí to, brzdí autíčko, tak pojď kamarádko, šups. A ono je stejně teda prázdný a tady mám pocit, že nám bude něco brzdit na začátku, nebude. Jo, takže safari nám tak nějak jakž tak jede, je vidět, že sem tam v tom vozíčku někdo sedí, ale nejsou ty vozíčky teda úplně narvaný tak, jak bych si představoval. Těžko říct, tady se paní koukám u vchodu taky docela nudí, že? Pokladna lístku na dráhu, aha, tady se prodávají lístky, tady koukám se, chodí procházet tady Jakub Cibule, ty zase jdeš taky z autička, asi jsi taky byl projet, výborný. No, takže nám to tady nějakým způsobem žije, momentálně 4400 návštěvníků a dívej se, ta spokojenost, taky to teďka malinko vylítlo, takže fajn, no a my se pojďme podívat teda, nebo pustit rovnou do té stavby toho přístřešku pro ty žirafy. Stále se držíme v těch stejných materiálech, to znamená tady ty dřevěný kůly, obecně dřevo a potom hodně tam používám a bylo to použité i na té hlavní budově toho safari, což je ta omytnutá zeď. Takže to by měly být nějakým způsobem materiály, které bychom tady chtěli kombinovat. U toho přístřešku pro ty žirafy je vlastně takový, řeknu, nechci říct nepříjemný, no ale náročný to, že to musí být hodně vysoký. Takže já jsem si tam postavil tu jednu žirafu dovnitř jako měřítko, abych to pěkně postavil, aby mě to k ní sedělo, abych já tady nepostavil nějaký výběh. Pak jsem mu tam dal a zjistil jsem, že tam musí furt chodit s vohnutým krkem. Takže proto já ji tam mám, to je takový měřítko. No a
Nebude to úplně čtvercový tvar, chtěl bych, aby to byl takový nějaký special tvar, nebo ne úplně special, no ale ne, prostě aby to tam bylo jenom nafláklý do čtverce a tady potom postavíme dveře nebo nějaký prostě vrata, které se budou zavírat v případě potřeby, že by bylo nutné třeba separovat nějaký ty žirafy, nebo kdyby se třeba dělal nějaký úklid v tom přístřešku nebo v tom pavilonku, tak takový dveře. No, dokola potom postavíme tam ty kmeny, který nám to nějakým způsobem trošku odzvláštňujou, no. A takhle to celý obeženeme dokola a uvidíme, co nám z toho vyleze nebo nevyleze. Já to vyloženě stavím na první dobrou, mám nějakou představu, jak bych chtěl, aby to vypadalo, no a potom to vlastně pustím, nahrávám a stavím, no. Mě to stavění zabere docela dlouhou dobu, takže tento záznam je asi 10x zrychlený, takže jestli trvá, myslím si, že ta stavba 6 minut, ne 10 minut, jo, tak mě to stavění trvá asi nějakých, dejme tomu 100, 120 minut, abych to postavil. Takže to jenom k tomu, no a když se vrátím k té naší zoologické zahradě, kde vlastně my děláme ty traviny, nebo třeba i tady ten výběh pro to safari jsou v travinách, tak já jsem se díval, kolik ještě zvířat tam je, co by mohlo žít v těch travinách a co by třeba mohl být nějaký přidružený výběh, když nebudu počítat ty slony a ty zebry, tak ze Severní Ameriky je to třeba bizon prérijní nebo vidloroch americký, kteří by tam mohli být. Ten vidloroch dokonce žije potom i v poušti, to si pamatuju. Takže to z Jižní Ameriky, tapír středoamerický by mohl žít v těch travinách, ale já vím, že my jsme ho hodně dávali do těch tropických biomů. No a potom je tam samozřejmě nejvíc zvířat z té Afriky. Jsou to ty antilopy, jak skákavá, tak vrana, pak je to bongo, jo. Gazela, dívej se, gazelu bychom tam mohli dát, geparda máme, goliáš to jsou do expozice, hrabáč je z travin, hrocha toho tam máme, hyeny, ano, ty hyeny bych chtěl určitě udělat, hyena skvrnitá, to je dobré zvíře, lev může být v těch travinách a o tom lvovi jsem teda chvíli přemýšlel a říkal jsem si, že bych udělal výběh, kterým by se jezdilo tím autem a byli tam ti lvi. Já si myslím, že je to možný, nechci kecat, když tak to případně zkusí, nebo zkuste to někdo, ale já si myslím, že ke lvovi normálně jakoby návštěvníci nemůžou, jo, ale myslím si, že když se udělá ta dráha, tak ta může jet skrz ten výběh jakýhokoliv zvíře, takže to jasně, jo, to úplně teďka, když o tom přemýšlím, tak je to pravda, protože k buvolovi se taky nemůže. Ale to auto v tom safari tam může jezdit, takže o tom jsem přemýšlel, o tom lvovi, že bych to udělal takhle. Nosorožec by mohl být ještě v tom africkém biomu, ale toho už jsme měli, Nialu jsme taky měli, pakoně tady máme, pes hyenovitý, plameňák toho už taky máme, prasata máme, pštros, slon, varan, nilský máme, zebra, tu zebru si dáme k tomu slonovi určitě, takže s tou já počítám a pak jsou tady do expozic zmije, šváb, no tak šváby nic moc a žirafa tu vlastně máme, takže z té Afriky je tam nejvíc zvířat tady v tomto biomu a když se podíváme dál Asie, páv korunkatý, tomu jsme vlastně, pro toho jsme měli ten výběh té minulé sérii v té dvojice udělaný jako ten park. Uvidím, případně bych i v této epizodě udělal ten výběh pro ty pávy v tom parku, ale to bude samozřejmě ještě vzdálená budoucnost a mám úplně představu, jak by ten výběh měl vypadat. Slon indický, tygr indický, to jsou opět zvířata, které můžou žít v tom biomu travin a plameňák a varan komocký. No z Evropy je to vlastně jenom plameňák, z Oceánie jsou to jenom zvířata do expozice. Člověče. Nejmí zvířat, co jsem se díval, v rámci těch biomů, tak je do pouště. Jo. Do pouště v rámci výběhu jsou vlastně jenom 4 zvířata. Jo. Je to antilopa skákavá, která může žít v poušti, přímorožec, slon africký a velbloud dvouhrbý.
Tak to já jsem si to spletl, já jsem to mluvil o tom vidlorohovi, tak ten vidloroh to, já jsem si toho vidloroha spletl s tím přímorožcem. Teď si teda úplně nejsou jistý, to se ještě podívá, nebo se někdo mrkněte, jestli ten vidloroh, já jsem si myslel, že ten vidloroh může žít v té poušti. No a pak mě celkem překvapil výběh vodní biom, ten tady je taky, medvědí lední, ale to je samozřejmě, že to je vlastně přidruženej biom k těm už, který oni mají, protože medvěd lední samozřejmě preferuje tu tundru nebo tajgu, nevím, kde je větší zima, v tundře, takže tu tundru, a k tomu si samozřejmě rád odskočí do té vody, což je ten vodní. Od Afriky potom hroch, hrošík liberijský, plameňák, veleskokan, goliáši, ten je do expozice, gavial, toho tady máme, krokodil, toho tady taky máme, a plameňáka, toho tady taky máme. Takže to jenom k těm biomům, a za mě teda nejvíc těch zvířat, vlastně, co jsem se díval, tak je do tropického, kde se je teda jako opravdu obrovské množství, a v rámci té, a to je jak v té Americe, tak v té Africe, tak v té Asii nejvíc zvířat vlastně preferuje ten tropický biom. A ten se teda taky nejlíp staví, protože tam je nejvíc květinek, nejvíc stromů, a většinou ty zvířata chcou, aby tam toho bylo hodně i v tom výběhu. Třeba u tady těch zvířat z těch travin, tak oni mají rádi tak do 30% třeba toho prostoru, kdy je zastavěný. A když vezmu třeba nějakého medvěda ušatýho tajvanského, na 100%, takže tomu, když to tam naskládáš prostě kytku vedle kytky, strom vedle stromu, tak on bude úplně nejšťastnější. Takže a proto teda třeba i já ty tropické výběhy stavím úplně nejradši. No, pojďme se vrátit k tomu, co se děje vlastně na té stavbě. Takže už to máme téměř postavenou, uděláme si nahoře takový okýnko, aby se nám to tam pěkně prosvětlilo, aby tam nebyla nějaká tma, takže i z vrchu si uděláme okýnko. Do boku celý vlastně z venkovní strany je to z těch kůlů nebo z toho dřeva. Zvnitřku vlastně jsme dali tu omítnutou zeď a stejně tak tu omítnutou zeď jsme dali jako na strop. No a takhle nějakým způsobem doděláme tady to okýnko a takhle to bude vypadat. Já jsem si tam na vrchu chtěl ještě postavit nad těma dveřma taky nějaký takovej to rantlík nahoru, moc se mě to nevedlo, tak pak jsem se na to vykašlal, uvidím, jestli to ještě někdy později udělám nebo neudělám, což měla být jakoby nějaká strojovna pro ty vrata, které se tam vlastně budou spouštět nahoru a dolů v případě té potřeby. No, takže toto máme tak nějak hotový, no a to, co ještě vlastně musíme udělat, budou potom květiny. Jo, takže máme dostavěný nějakým způsobem ten výběh a my ještě potřebujeme udělat nějaký ty květiny, aby nám to zapadlo, protože jenom tak hole stojící úplně to není bezva. Takže naflákáme nějaký ty košťata, sem tam nějakou kytku, ty moje oblíbený. No a budeme mít přístřešek pro žirafy hotovej. Máme tak nějak stáneček pro naše žirafy hotovej. Zrovna nám tam jede autíčko, takže to je super. No, já už tam mám připravený ty testy, jak jsem říkal, takže ty potom časem propojíme nějakým způsobem s dalšíma cestama. Mám tam nějakým způsobem namyšlený ty další věci, které tam budou, to znamená výběhy a další zázemí té zoologické zahrady. Takže pojďme se na to podívat. Tady samozřejmě můžou návštěvníci kouknout tudy má na ty žirafy. Tato tady pěkně už odpočívá.
tady mají nakrmení, tady potom samozřejmě doděláme nějakou podlahu, dáme sem nějaký ty vzdělávadla a já si myslím, že žirafy už mají, teda pojďme se podívat, na to jsme se ještě vlastně nedívali, ale měli by mít úplně, hele, pevný přístřeší jenom 44%, no nekecej. Přístřeší. Tam je možná těch žiraf tolik, že jim to nestačí, čověče. Pojďme se podívat, kolik těch žiraf teda máme. A možná jim prostě bude muset ubrat, no, tak... Ukáž, kde jsou žirafy. Jeden, dva samec. Tak můžeme klidně nějakou samici tady tuto prodat. Dívej se, tuto. Vypustíme do přírody, jasně. A co teďka to udělá s tím vaším přístřeším, holky? 47, ty bláho. Tak to na to koukám a to jsem si říkal, jak jsem ten výběh neudělal velikej, tyjo. Ale přitom tam můžou, jako pěkně tam vchází, jo. Schudná plocha, všecko pěkně. Tak to mě teď trošku holky překvapily. No nevadí, nevadí. To prostě se nedá nic dělat, no. Takže to máme. Tady budu muset potom nějakým způsobem svést tu cestu dolů. Asi to budu dělat už tudyma. Takže tady ten výběh pro ty slony takhle zkrátíme. Tady uděláme cestu dolů, napojíme to na toto. Tady potom tuto cestu takhle napojíme sem. Tady už mě vzniká prostor pro nějaký další výběh. Tak klidně můžete napsat do dokumentu, co by to mohlo být za zvíře. To znamená tady takový výběh, ale na to je čas, protože v té další epizodě se určitě chceme vrhnout na ty slony. Už bychom jim měli udělat ten výběh a zase postavíme jim nějaký ten barák a ten by měl stát tady v těch prostorech a měl by být možná i nějaký způsob. Uvidíme, jak mě to vyjde. To jsou jim takové ideje napojen na tady tu stanici výstupní, ale to je pro tuto epizodu všechno. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, určitě napište klidně nějaký koment, napište zvíře, který byste chtěli vidět a ještě tady nemáme, no a uvidíme se příště. Mějte se fajn a zatím čau.